Čau, vítám vás u dalšího dílu PlayStation Play. Dneska si ukážeme žhavý tipy na VR hry. Co znamená žhavý tipy? To jsou takový ty top hry, které byste neměli vynechat, ať už VR-ku vlastníte, anebo si ho budete přehrát od Ježíška, protože se blíží Vánoce. Tak si pojďme ukázat, co budeme hrát. Ještě než ale začneme hrát, tak si ukážeme takový kombo, který je pro vás ideálním parťákem ve VR světě. A ještě samozřejmě... Takže vlastně... Tyhle robotky, takzvaný boty, už možná znáte. Astrobot Rescue Mission je nejnovější počin, ve kterém hrajete v roli Astra, který musí zachránit svou posádku a díky soupravě PlayStation VR se ocitneš přímo uprostřed všeho dění. I kdybyste si možná na poprvé řekli, že tahle hra není nic pro vás, opak je pravdou. Hru doporučujeme spíše mladším ročníkům, ale i mě potěšila a bavila a to mi táhne na 30. Jedná se o must-have titul, který sbírá super hodnocení napříč celým světem. Pokud rádi skáčete, ale zároveň si chcete i trochu zablbnout ve stylu Rainbow Six Siege, tak je pro vás ideální střílečka Firewall Zero Hour. Tuhle hru bychom věkem nějak nelimitovali, ale na ovládání to samozřejmě není taková sranda, jako třeba i zmiňovaný Astrobot. Takže se v ní vyřádí především starší ročníky. A starší nemyslím 90+, ale myslím třeba starší jako já, možná trošku mladší. No a tady přichází zároveň na řadu aim controller, protože držet samopal DualShockem je pěkná blbost. Poslední hrou, ale určitě ne poslední v žebříčku, protože my tady na žebříčku úplně nehrajeme, je Beat Saber. Ta vyšla teprve nedávno a nabízí fakt hodně, hodně zábavy. Vaším cílem je rozbíjet do rytmu projíždějící předměty, vyhýbat se překážkám a hlavně být rychlej. Ve hře se vyblbnou jak ty nejmladší, tak i starší ročníky, včetně vašich rodičů. Plná verze hry na PlayStationu je navíc bohatší o několik písniček, nový módy a dokonce i kampaň, takže tahle koupě se bez pochyby vyplatí a hra se tak stává dalším titulem v naší svaté trojici. Pokud chceš naskočit do VR světa, máš teď jedinečnou možnost tímhle Mega VR packem, který obsahuje mimo jiný hry Astrobot, Doom nebo Skyrim. Dej nám taky vědět do komentářů, co paříš ty, protože jsme samozřejmě neukázali všechny hry, ale jen tři vybraný, což je dost málo, pokud vezmeme v potaz, že každý týden vychází nové a nové zážitkové tituly. Díky za zhlédnutí a ahoj! PS4 for the players.